Čolijáci majú další videa. A tentokrát jsme na Mystiku. Tenhle závod je fakt dobrý, protože se pořádá jednou ročně a musíme se prostě přijít kouknout a udělat z toho video. Takže jsme tady a něco natočíme. Teďka možná vzadu slyšíte, jak tady Dunsan už zahajuje závod. Dneska se teda jede před kvalifikace. Je pátek, předkvalifikace, sobota je kvalifikace a neděle je semifinále a finále. Já jsem měl jet závod, ale nechtělo se mi to vůbec jet, protože nevím, neměl jsem na to náladu. Nechtělo se mi prostě. No, takže mi nezbývá nic jiného, než pro vás natočit nějaký video vlastně. Takže jo, žijte si to. Když půjdete dolů od skateparku, tak tady jsou stánky a stage, na který se každý večer bude odehrávat něco. Já si myslím, že tenhle rok nebude žádný Čech ani Slovák v top trojce. Taký můj tip. A myslím si, že to vyhraje Japonec. A je jedno jaký. Je tady talent za solární dobíječka od Red Bull, tak si jdu rovnou dobít motor. Teď sedíme na tribuně a čekáme, až zahájí před kvalifikací. Ale je to jako klasický. Je to asi zase posunutý o 2 hodiny nebo.
vyhrával, ale pak pokazil a už mu to nešlo, takže nevím, jestli to bude do kvalifikace. Ale přeju mu to. Je tady druhý den Mystiku a je zase hezky. Dan za chvíli jede v prvním heatu svoji kvalifikační jízdu, tak se rychle najíme. A co jiného, než budí to logo, prostě nejlepší. Reporting live here with young Dominic. How was it? Pretty crazy, right? Yeah, pretty crazy. Yeah, thanks for that, Dominic. Back to you, Dave. Daisuke from Japan. Where will be the winner? Mystik nakonec vyhrál Japonec Ikeda Daisuke, na druhém místě se umístil Jake Ilardi a na třetím Matias Del Olio, což je náš kámo. Thank you.
Právě jsem potkal Krištofa. Včera jsem se koukal na jeho nějaký videa na YouTube a celkem mě pobavilo. Tak nám, Krištofe, prosím řekni, jak se jmenuje tvůj YouTube kanál. Krištof Mizur, budu přidávat videa možná pravidelně, možná nepravidelně, ale sleduj to, bude to bomba. A abych se u toho rozloučil, nezapomeňte zanechat like, můžete dát odběr, napsat nějaký komentář a video sdílet. Mně, že jo. No taky. Jeho kanál máte v popise. Čus.